Dobrý den, vítejte u dnešního videa, ve kterém vám ukážu, jak si doma vyrobit sliz. Budeme potřebovat borax, který koupíte v drogerce, Herkules, 2 odměrné válce, kelímek, ve kterém všechno smícháme, misku s vodou, lžičku a po případě potravinářské barvivo. Do jedné odměrky dáme 2 ml boraxu a 8 ml vody. Do druhé dáme 25 ml Herkulesu a 25 ml vody. Vše důkladně promícháme, až to bude hodně husté. Po důkladném promíchání to vypadá asi takto. Vše nalijeme do kelímku a řádně smícháme. Hmota bude pořád tuhnout, ale když dosáhne takovéto konzistence, přemdáme ji do misky s vodou, ve které se to namočí a sliz bude funkční 3/4 hodiny stálého užívání. Potom vyschne a musí se udělat nový. Sliz musíte ještě před použitím vyždímat. Případně si můžete do Herkulesu ještě namíchat potravinářské barvivo